Взялся з капки? Ага. К черту уж с рымичкой. Є час вилезть вен. Свобода! А зачит делать конечне нецо смислуплнего. Co to děláš? Život je třeba žít naplno. Ať už to obnáší cokoliv. Uděláme to po tvým. Svoboda je totiž nade vše. Ta přímá cenu $500 million. Tam máme motiv. Co si to dovoluješ? Červen na Nova Action.